Neříkej, že ne! Tak! Už je s tebou, amen! Co ví jak? Musí zrácený! Zase odolání se díky tým blázen! Zdejte jde do mě, jak zase! A pojďte všichni! Že jsi nevinná! Holka laciná! Holka do větru! A neříkej, že ne, když každý den ho tam máš! Nejsi nevinná! Králem naše žába Puk vyhrála, ve vodě se rozstála. Já už mám, ale to budete teda čumně. Mají ho tam Puk? Ne, mají ho ani ho. Máte ho vydělat? Ne. Nahoře na věži houpá se zvon a pod ním stojí právě on. Je zvoníkem z povolání a má jen jedno veliké ptá.
bych Páni. Čabás. Olovo na lidi, olovo na lidi dám. Jen do hlavy. Já Quasimodo. Notre Dame. Dívidám se, jdeš. Trámy a kamení jen. Teď jdou ven. Tady jdem dom, jako. Na lidi dá. Tak měl dom. Jeď na karu, tak já to zaplatím a jdem dom. No, to asi na hodinu. To už to ne. To ne.